to v podstatě večírek mých přátel. To znamená, že za prvé jsem méně ohrožen a za druhé ty přátelé všichni by se urazili, kdybyste někoho odstrkovali nebo plácali nebo prostě nějak jako si jednáte s cizími lidmi, o nich nevíte, kdo jsou. Těm to můžete všem věřit. Později se někteří ožerou, jo, a může se stát, že mě budou objímat, anebo naopak fackovat, nebo něco. Tam třeba bude decentní zásah zapotřebí. Ať se promíchají ministři s undergroundem, a to je vtip všech mých narozenin, že vždycky se smíchali naprosto nepravděpodobný lidi dohromady. A jediný, co bude zapotřebí, že budu mít, muset mít já nějaký kout, jo, kde se budou ukládat ti dary, které mi přinesou. A teď přichází. Pane prezidente. Je, Andulko, ty jsi taky přišla. Mluvit a teď, ty máš dárku, děkuji ti. A tady bude pistolník, jo? A tady bude pistolník, ale save your tenderness and sugar. Jméno. Song. Jmenuje se Song, jo? Vy... fotbal? Ne. Já nerad fotbal. Na pár dní. Bereš? Řeku. Pan Kokeš mi o vás hodně vyprávěl. Kokeš? Kokeš. Naschle. Jdu psa. Tady seděl. Líbí se ti nebo ne? Pěkná. Píše, že dneska může? Třeba nechci nic měnit. Proč? Potřeboval bych jeden počítač na Facebooky, prosím. Tady nesou... Tady něco smrdí. A ten varhol je můj! Ještě jednou a jdeš. Pozdě, kamaráde! Tak až započítám do tři. Jedna? Ne! Je ti 20 let. Máš strašně moc sil. A celý život před sebou. Děkuju, pane. Jste nám říkala, že slušní lidi se dokážou domluvit. Ale ne všichni lidé jsou slušní. 3, 2, 1, opa! Nemusí mít strach. Strach? Z čeho? To je jedno. Tebe bože, dokud se báli, tak bylo všechno cajk. Ani kvůli predškolské docházce vám nedám pán mach. Jo, jste si jistá? Pic. A není. Víš přece, že s násilím já zásadně nesouhlasím. Revolver. Máčknu. Jede. Bubínek. Válec. Jasný. Jasný. Hoj. Ne, děkuju. Vadí ti to nějak? Když třeba držím ven, třeba. Zkuste trávu, ty marihuanu. Zopakujte, co jsem říkal. V kriminále je to těžké. Ne, je to kurva zlý. Víte, kdo je moje máti? 70-letá učitelka v penzi. Má depku, zvýšený cukr a stařecký třes. A ta podle vás šlohla myslivcům Brokovnici a teď někde popravuje místního mafiána, jo? Ty? Máte moučníček? Ne, náboje. Jeden a druhej. A je to, víte, učitelky přece nestřílej lidi. Na to vy právě spoleháte. A teď už si tím nikdo nebude jistý. Až vás budu chtít zastřelit, tak to udělám. Průšvih. Kleklo nám brko. Vy jste tak dlouho bez evidence hříchu. Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali hřešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všechno zadarmo! Já jsem chytil poezii.
Takhle to je správně. Podle mě, když čert koná dobro, tak je to hřích. Kde jsou? Chceme nový volby. Jo! Můžou za to čertí! Díky, šéfe. Příšníci řešej a vy víte prd. Předpokládám, že znáš. Já? Ne. Mně si budeš umí, milá, ale mně si páčíš. No co? Zarobeno. Tak. Loli Paradička. Pane ministře, je tady ten pan Toman. Řídit tajnou službu. Já. Myslím to vážně. Strana teď bude potřebovat peníze. Hodně peněz. Kde tu máš trezor? Gottwald to kryje. Ale pokud bys šlápnul vedle, tak strana o ničem neví, Zoltáne. Zoltáne, už mi nikdy neříkej. Jmenuji se Zdeněk. Mimochodem, tuhle složku na vás v této podobě vlastním jenom já. Entire families. With small children. Are fleeing over the mountains without food or shelter. Let's start with 50 crowns per person. That's very kind of you. I'm a kind man,